Deniso, třetí zápas na turnaji, třetí výhra, co na to říkáš? Tak je to úžasný, chtěli jsme určitě porazit Slovenky a to se nám podařilo. Co tam bylo zlomové v tom zápase, protože vy jste měli spoustu střel na branku, ale vlastně je z toho jenom jeden gól nakonec, až v nájezdech byl ten druhý. No tak je to škoda, měli jsme spoustu střel, které jsme mohli využít, ale ze skoncovkou se dlouho trápíme a hodně nás to mrzí a tak v nájezdech a to se nám povedlo. Ty jsi sama dala ten jediný gól, jak bys tu akci popsala, to byla vlastně taková individuální průniková akce přes útočné pásmo? Tak já jsem míček v levém rohu, byl tam na mě vlastně dvě Slovenky, vyběhla jsem před branku, brankařka Slovenska se mi to snažila vypíchnout a jak potom padala, tak jsem mi to dala pod ruku po zemi. Co na tom zápase bylo nejtěžší, nebo dá se to spíš porovnat s těmi předchozími zápasy, protože Slovensko je zatím nejkvalitnější z těch týmů, se kterým jste hráli. Tak určitě to byl jiný soupeř, jiná kvalita, bylo to rychlejší a měli jsme největší problém s brankařkou a o tom jsme věděli a snažili jsme se ji překonat, ale bohužel jsme dali jenom jeden gól. Co si dneska vzít do dalšího zápasu? Tak dneska si vzít určitě bojovnost, rychlé nahrávky, hrát rychleji a přistupovat k soupeřům rychleji. Super, díky za rozhovor. Děkuji.